Čau všichni a vítejte u pokračování proměny s Avonem. Vy, co jste neviděli ještě první díl, tak se mrkněte do popisku, máte tam na něj odkaz a vy, co už jste ho viděli, tak se určitě těšíte na to, jak Tomíše bude slušet ve druhém outfitu a druhém looku. A na konci videa taky uvidíte, jak reagovala Míšina maminka na její proměnu. Takže jdeme na to! Pavel bude dělat Míše nějaký make-up a Kubar bude dělat vlásky, takže jsem zvědavá, co vytvoří. Jeanový kraťasy a takový bílý tričko, takový víc jako free, takže k tomu asi něco odvážnějšího. Je to světlý, tak já bych klidně i barevně to trošinku podpořil, no, aby to bylo výraznější, kontrastnější trošku. Jasně, jasně. A tady s vlasama? My s vlasama uděláme trošku takovou rebeli, trošku volně uděláme, okay. Tak aby to šlo. Super. Dobře, tak to jsem zvědavá. Tak Míšo, tenhle look jsem ti vytvořil pomocí rotační kulmy, kterou ti určitě doporučuji, protože nemusíš mít strach z toho, že by ti tě ničila vlasy. Je to šetrný, hlavně je samonavíjecí, tudíž ty vlastně si jenom do toho chytneš ten pramen a ono se ti to krásně navlní samo. Ty si to potom jenom projedeš prstama a přelakuješ a máš hotovo. Pavle, ty jsi mi slíbil, že mi ukážeš nějaký nejnovější nechtový trendy. Koukám, že tady jsou nějaký pastelový a i výraznější barvy, tak co se bude nosit jako v létě? Hele, myslím si, že jedna z nejoblíbenějších řád, která vůbec je tady v Avonu a která je fakt oblíbená, dobře se prodává, jsou ty gelshiny, ty výrazné barvy. Ty fakt jdou a my používáme jako maskeři i hodně v televizi, to ti i vyzkouším, ty jsou nádherně vidět. Pak jsou samozřejmě další v nabídce řady, které jsou třeba v matu, v glimmer, třpitivé, jo, že opravdu ta nabídka je tak veliká, tak bohatá, jo, a samozřejmě, že jsou i limitovky a jsou sezónní záležitosti. Jo, ale toto si myslím, že patří asi mezi ty nejžádanější vlastně záležitosti. Jo, ať vezmeme tady třeba světlejší, tak uvidíš, že on kraje velmi krásně, dělá taky ty plné barvy. Takže na léto asi spíš ty barevnější, ne? Teďka je vlastně nová kolekce takových, jakoby, vypadá to jak linky, ale je to vlastně jenom s tenkým štětečkem, kdy se udělá jenom taková opravdu tenká linka. Ty vlastně si můžeš být jenom koneček, okraj, jenom si nazdobit, natřpitit. Tak to vypadá velmi efektně. Super. My už pracujeme na druhém looku. No a jaký bude rozdíl mezi tím prvním a druhým? Asi v tom, že bude výraznější pusa a určitě i nechty. V létě váš obličej určitě rozzáří nějaká růž na tvář a my jsme použili tu v odstínu Cheeky Melba. Každý look určitě vždycky zvýrazní tyčinka. My jsme dneska použili True Color v odstínu Coral Burst. S Pavlem jsme si v dnešním díle ukázali strašně moc barevných laků na nechty a my jsme dneska použili ten barevnější, takový bláznivější Orange Look Crazy. Vypadáš krásně, Míši. Děkuji. Jsi úplně jiný. Krásné ti vlásky. Bože, ti oči. Ty si vypadáš nádherně, kouzelně, úplně nádherně. Děkuji. Moc ti to sluší. Moc na děkuji. Já jsem se teda cítila líp v tom druhém looku, je mi v něm hezky, příjemněji, cítím se v tom taková volná a moc se mi to líbí teda. To by bylo teda pro dnešek úplně všechno. Určitě nám nezapomeňte dát vědět, který outfit a líčení se vám líbilo víc. Napište to dolů do komentářů a 10 z vás odměníme nějakým balíčkem Avonu. Takže určitě to tam napište. A ode mě je to pro dnešek taky úplně všechno. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Tak ahoj!